Čau tady Lelek a jak už jste si asi podle nadpisu tohoto videa nebo případně podle nějakých dalších inicí uvědomili, všimli a pochopili, dnes se podíváme na novinky pro hru NHL 2023 aka NHL 23, protože právě dnes v tuto chvíli respektive 5 minut zpátky byl v podstatě poprvé umožněn náhled na tuto hru, respektive pro širší veřejnost. Protože já jsem tento trailer a prezentaci už viděl nějaký měsíc zpátky, ale měl jsem podepsané embargo, respektive byl jsem obeznámen s embargem a s případnými samozřejmě postihy, kdybych něco z toho vypustil o něco dřív. No a právě proto se samozřejmě v rámci tohoto videa podíváme pouze na screenshoty. Video si můžete najít na oficiálním kanále EA, kde naleznete v podstatě to, co já tady budu popisovat. Ale protože tohleto video nechci, aby bylo úplně dlouhé, tak se pohodlně usaďte, hoďte tam nějaký like a postupně si rozebereme, co by mohlo být za zajímavé novinky pro příští ročník. Ještě než se podíváme, respektive než si popíšeme jednotlivé novinky, tak samozřejmě to důležité, co vás zajímá, tak to je datum vydání této hry. 14. října, zapište si to do kalendářů. Hra bude vycházet stejně jako v případě 22. i na staré konzole, to znamená na PlayStation 4 a Xbox One. V případě nových platform, tak je to samozřejmě PlayStation 5 a Xbox Series X a S. Ne, nejedná se o revoluční ročník, který by vycházel i na PC, ale přesto všechno věřím tomu, že tam máme určité novinky, které by vás mohly zajímat. Co se týče cenovky, 70 dolarů pro nový konzole, 60 dolarů pro konzole staré, ale už teď tedy k tomu důležitému a to jsou tedy samotné novinky. Začneme tím, co hraje většina z vás úplně nejvíc a to je samozřejmě Haki Ultimate Team neboli Hudko. Tam, co se změnilo a co v podstatě přišlo s novým ročníkem, tak to je to, že se tam začlení také některé dámy a to samozřejmě té světové úrovně, protože jak už jste samozřejmě podle coveru mohli vidět, tak kromě Zígrase, tak tam byla také jedna z, řekněme, reprezentantek kanadského hokeje. No a právě za ní a za spoustu dalších tady dám, tak budete moct hrát i v Haki Ultimate týmu. To znamená, v jednom týmu budete moct poprvé mít jak mužské zástupce, tak také ženské zástupce. Upřímně řečeno, zatím nevím, jak se na to mám úplně koukat, protože v případě toho, jak občas komentují nějaký ty Haki Ultimate tým zápasy a občas je to tam hodně i o budičkách a podobně, tak se trošku bojím o tady tohleto naše něžné pohlaví. Na druhou stranu je to jenom hra a věřím tomu, že v případě zajímavých vlastností těch daných postav, těch daných hráček, tak to třeba bude fungovat. Takže určitě se na to můžeme těšit, uvidíme, jak to samozřejmě bude fungovat. Vývojáři sami zmiňovali, že se chtějí zaměřit znovu i na ty národní týmy, to znamená, bude tam spousta těch představitelek právě z těch národních týmů, to znamená především asi Kanada, Amerika. Uvidíme, jestli tam budou i samozřejmě nějaké další zástupky z jiných států. V případě České republiky se samozřejmě tím v tomto případě nic nepotvrdilo, ale to v tomto případě teď asi nemusíme úplně brát jako něco, co nemůže přijít s případným updatem. Vyměnili se, nebo respektive updateovali se také haky Ultimate Team Rivals, ti by v tomto případě tak měli mít více řekněme svěží nádech, nebo minimálně tak to popisovali vývojáři, to znamená uh, rivals jako takový, tak uh, by už neměli být uh, za mě takovou repetitivní záležitosti, při které jste prostě museli odehrát nějaký počet zápasů a doufali, že, doufali jste, že z toho prostě něco zajímavého padne. Mělo by tam tedy být nějaké Řekněme, obeznámení se s novými věcmi, s novými, uh, s novými vlastnostmi a možná i s nějakými mody. To přesně zatím v tomto případě úplně nevím, ale je dost možné, že v následujících dnech, možná už v tom prvním traderu o tom ještě padne něco víc. Stejně tak, tak se také změnily odměny v Rivals, protože dříve to byly pouze ty dvě, řekněme, možnosti, které jste si mohli zvolit jako odměny. Tentokrát by to měly být tři odměny, s tím, že dokonce tak ty týry jednotlivých odměn tak se budou počítat i na základě třeba počtu výher v řadě. To znamená, bude vás to o to víc motivovat, abyste se opravdu snažili vyhrávat co možná nejvíce zápasů, pokud vás to teda do této chvíle už nemotivovalo. Každopádně tohle je jedna z věcí, která vás možná může zajímat, ale teď už se tady dostáváme k tomu, co bude zajímat opravdu většinu z vás, a to je asi ta největší novinka, kterou jsem sice nezačínal, ale věřím tomu, že většina z vás jste se dostali až sem, když jste to doposlouchali až sem. Doufám, že vám nevadí, že to tentokrát je bez mé kamery. No a to je to, že v listopadu, to znamená CCA měsíc po nemá to přesné datum, protože výváři se raději nechávají takové ty zadní vrátka, tak se dočkáme něčeho, čeho jsme se možná mohli dočkat už několik let zpátky, ale buďme rádi za to, a to je cross-platform matchmaking. Což znamená, že Xboxy budou moc hrát proti PlayStationům a PlayStationy proti Xboxům. Nebude se jednat o generační platformy, cross-platformy, to znamená, nebude se moc hrát PlayStation 4 proti PlayStation 5 nebo PlayStation 5 proti Xbox One, nic takového, bude se jednat vždycky o ty samé generace, ale znamená to, že v případě, že máte kamaráda, který má Xbox Series S, nebo X, a vy máte PlayStation 5, tak si od listopadu, možná od prosince uvidíme, jak jim to teda půjde a kdy to teda vydají, budete moci zahrát proti sobě, aniž byste si museli kupovat tu konzoli od druhého z vývojářů, respektive od druhé z těchto firm. Takže to je za mě něco, co by mohlo pomoct, řekl bych, i té e-sportové scéně, aby se to tak trochu třeba promíchalo, protože do této chvíle byla většina turnajů na PlayStationu, občas nějaké na Xboxu mistrovství světa oficiálně od IHF byla vždy na obou konzolí, kdy jsme měli vždy zástupce jedné i druhé konzole. Zdravíme Joeyho, zdravíme Peču Stachurčíka, jakožto ty naše poslední dva zástupce, kteří nás velice pěkně reprezentovali. No ale to třeba odpadne, nebo to třeba bude pokračovat dál. Uvidíme, jak se k tomu postaví samozřejmě pořadatelé těchto turnajů. Každopádně v případě třeba našich streamů a podobně, tak lidi, co hráli třeba na Xbox Series X a S, tak si se mnou třeba taktéž budou moc někdy zahrát nějaký ty šestky a nebo třeba hacky Ultimate Team Online a podobně. Co se týče potom samotného, řekněme, Online režimu, respektive hry jako takové, ne pouze online režimu, ale prostě jakýchkoliv dalších her a tedy těch gameplay vlastností, tak tam se samozřejmě také dostáváme k tomu, že výváři uh, přidávají až 500 nových animací, které by tedy samozřejmě měly pomoct k tomu, aby ta hra zase vypadala o něco líp a hlavně, aby snad i se hrála o něco líp. Uh, v tomto ročníku se zaměřili především na PUK, jako takový, protože samozřejmě Zigras, který dával ten skvělý Ghost poza brány, tak. Uh, nebo respektive ten ho tam dával, ale chápete, jak to myslím, tak to zaměřili v podstatě na to. Tentokrát byste měli mít možnost daleko větší manipulace s pukem jako takový, Můžete ho více nechávat za sebou, můžete ho různě posílat přes mantinely a podobně. Nebude to prostě teď už tuto chvíli jenom o tom, abyste jednou zmáčkli prostě R2 a nahrávali jste. Bude tam nějakým způsobem možnost to proklikávat a podobně, abyste prostě naznačili nahrávky, posílili nějakým způsobem vzduchem ještě lépe než do této chvíle a podobně. Což znamená, že by to teoreticky zase mohlo ještě více obzvláštnit ty zajímavé zápasy a mohli bychom tam ještě více vidět ty strategie a ty skily těch jednotlivých účastníků. Takže já doufám, že to tak opravdu vyjde, protože tohle by mohlo minimálně pro mě, jakožto třeba potom komentátora, být o to zajímavější podívaná. Takže 500 nových animací, uvidíme, kolik jich teda poznáme. A když už jsme u animacích, tak 350 nových animací by měli mít také brankaři kteří se taktéž nějakým způsobem přepracovali, respektive nemyslím si, že by se úplně přepracovali, spíše se zase posunul někam dál. 350 animací je hodně, na druhou stranu těžko říct, co všechno se dá poží, počítat za animaci, ale to důležité je to, že díky tady těmhle vylepšeným goalmanům a využití nějakého nového AIčka, tak by se goalmani měli zase chovat o něco lépe, jestli to tak můžu říct, možná reálněji. Také nevím, jestli je to, to, správné slovo, ale prostě měli bychom to tam na té hře poznat. Takže to jsou takové ty gameplay, vylepšení. Co se týče potom samozřejmě těch dalších modů, tak franchise mod tak je přepracován, aby měl by tam být ještě větší, řekněme, větší poznatek, co se týče té variace těch her, to znamená, budou tam různé další divize, budou tam, řekněme, i ligové nějaké Uh, samozřejmě platové stropy, jako byly v NHL, tak i v dalších případných uh, státech a v dalších ligách, takže franchise mode jako takovej, tak je prej teď v tuto chvíli zase přepracován natolik, že už to by mělo nějakým způsobem dávat ještě o to větší smysl, protože samozřejmě v případě minulých ročníků, tak tam to bylo především o tom uh, B a GM, což je ten general manager, franchise, tam se staráte o celou franchise jako takovou, tak uvidíme, jestli, jestli se k tomuto modu třeba dostaneme. Za mě je to něco, co vlastně mě zatím úplně nezaujalo, ale Třeba o to víc se do toho pustím v případě právě toho dalšího ročníku. Vývojáři tedy slibují, že je to zase revoluční díl. My uvidíme, jestli to tak tedy bude nebo nebude. Každopádně ještě na závěr můžu upozornit, že v případě toho, že byste třeba si v tom říjnu koupili. NHL -ko ještě na staré konzole, to znamená na PlayStation 4, ale na Vánoce jste dostali třeba PlayStation 5, tak vývojáři samozřejmě slibují, že přenesení hry, respektive vašeho profilu, včetně haky Ultimate Team kartiček a podobně, bude úplně bez problémů. To znamená, budou vám připsány na ten váš nový PlayStation 5 účet. Je to možné udělat ale pouze jednou, to znamená, nemůžete si říct, že si teď jdete hrát za kamarádem a tam budete hrát na PlayStation 5 a potom se to přenesete zpátky. tahle ta migrace je vždy povolená pouze jednou, ale je to fajn v případě toho, že samozřejmě i výváři si uvědomují, že ještě ne všichni mají nové konzole. Každopádně tohle je pro tenhle ten rychlej přehled novinek vše. Já jsem vám to tak nějak se snažil přečíst tady z krze takový PDF, který mi bylo posláno. Těžko říct, co krom toho, co jsem tady teď přečetl, ještě zaznělo v případě toho samotného videa nebo v případě těch budoucích videí. Ještě taková střešníčka na závěr je to, co jsem tady možná už i pouštěl v rámci těch screenshotů, a to je to, že by vám trenér mohl přímo radit v zápase, co se týče taktik, což do této chvíle v podstatě spousta lidí ani nevyužíval. Takové to, jak to nastavujete těma šipkama, jak agresivní to chcete a podobně. Tohle by vám teoreticky trenér, ten umě, s tou umělou, umělou inteligencí měl taktéž moc poradit. Tak uvidíme, jestli se to bude dát využívat nebo to bude úplná hloupost. Každopádně, pro tuto chvíli to tady už úplně vše. Díky moc, že jste si pustili tohleto video až úplně do konce a snad už brzy u nějakého dalšího videa, protože těchto videí teď moc zase nebylo, ale klidně mi napište, co byste rádi viděli a já se vám to pokusím splnit. Mějte se krásně, díky moc a krásný zbytek dne, uvidíme se u NHL, ještě možná u 22 a nebo třeba až u 23. Mějte se, čau, čau, čau.